Byli překvapení, kolik zde bylo lidí. Záleze slunko, tak my vyrazíme, ale normálně nad ránem chcát. Proč tam mají? A zítra jdem kolem. Proč tam mají dvě lavky volné? To je málo. Serete, spojďte na start! Tak pojďme všichni na start. Vítáme mezi námi Serepsa. Tak dvojka popojede dopředu. Štěrováci, pojďte dopředu. Čtyřka zastaví. Jednička, dvojka popojede dopředu a čtyřka trochu dozadu. Jednička zastaví. Jednička zastaví loď. Dvojka zastaví loď. Argonauti start za 20 vteřin. Co to je za Argonauti? Ty nejedeš? Proč? 10. Ale tam chybí onka. Já vím. 5, 4, 3, 2, 1, před! Škodováci start za 20 vteřin. Deset. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, před. Azuma Dragon start za 20 vteřin. Deset. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, před! Serete start za 20 vteřin. Deset. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, před! Draci v akci start za 20 vteřin. Deset. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, před. Na vodě je poslední lodíčka, ne, tak je pojďme pozbudit. Thank you.
otáčím ty Miku. Nemůžu. Nelest, běž pryč. Tak poslední kolečko má před sebou posádka Argonautů. S krásným přesněm před týmem Školováků. Na posledních 200 metrů před týmem Argonautů. Krásný rozestup s posádkama. Dohání vás! Jde pěkně. Takže proto tam vznikla ta mezera. A pojďme pospodit poslední posádky. Argonauti se blíží do cíle. A to je vůbec poslední závod, který tady dneska na třetí se v rámci 6. ročníku. Třetí kakapu uvidíte. Jeden a zuma! Argonauti, jeden! No! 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 Jeden a zuma! No! No! Jeden! Cípe to! Jeden! Argonauti, 40 metrů! Zaberem! A zuma, zaberem! No! Jeden! Hotelu Argonauti konec! A zabereme Azuma jeden! Poslední pár metrů! Jeden! Navíc se pěkně vezou na vlně, to taky pomáhá. Serepes! Serepes! To na tým, hotovo! Serepes, dohaněj vás! Hotovo! Poslední dva týmy Serepes a draci v akci! Serepes! Příznivci Dragon Boatingu, máme to za sebou, letošní 6. ročník.